Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Jak už jste z upoutávek v televizi viděli, připravil jsem pro vás nový pořad Osudové okamžiky. Ten pořad byl myšlen tak, že budu mapovat a budu hovořit s lidmi, kterým se stal osudový okamžik. Okamžik, který změnil jejich život. Většinou tak, že se museli začít prát s osudem, se svými limity v hlavě, se svými limity v těle, se svými limity v péči o svoje bližní a podobné příběhy. Ten první příběh, který jsem si pro vás připravil, je samozřejmě ten, který tušíte. Je to příběh osudového okamžiku mého drahého kolegy a přítele Honzy Musila. Tak doufám, že se vám první osudový okamžik bude líbit. Tak, prvním příběhem osudových okamžiků nového pořadu, samozřejmě, když jsem vybíral, který příběh by měl být první, tak volba byla jasná. Šlo jenom o to, jestli můj drahý kamarád, skvělý kolega a vynikající člověk Honza Musil s tím bude souhlasit, že jako první příběh bude jeho příběh. Jeho osudový okamžik. Osudový okamžik Honzy Musila, jeho úraz, který se stal jeden den před vánočními svátky v loňském roce, proběhl médii, televizemi. A snad není nikdo z těch, kdo ho má rád, kdo neměl pochybnosti, jak moc vážné to je, co se stalo, jak se s tím Honza vypořádá. Tak, to je úvod. Ahoj, Honzíku. Ahoj, já jsem rád, že jsi tady. Ty jsi to řekl tak hrozně hezky, jako, že jestli s tím budu souhlasit. Jasně, že. Řekl jsem, že první příběh byl tvůj příběh. Honzo, pojďme si to probrat. Ten pořad se jmenuje Osudové okamžiky. Já, když jsem se to dozvěděl, co se ti stalo, jaký byl úraz, tak by se ve mně krve nedořezal. Co se stalo? A pojďme potom postupovat k tomu, jak si to vnímal ty, jak to vnímala rodina, co se dělo, co bude. Jasně. Tak. Jdeme na to, jdeme úplně od toho samého začátku. Úplně běžnej, banální den před Vánocem a člověk se těší na Vánoce, protože my jsme taková rodina pospolitosti, to znamená, že ty Vánoce fakt prožíváme. No a kromě toho, že všechno už bylo na ty Vánoce doma připraveno, tak my jsme se s Kubou vraceli z Prahy a vzali jsme to přes naše jedno oblíbené zahradnictví a v tom našem okolí máme tři takový. A ty holky, jak my jim říkáme, ty prodavačky tam, tak nám chtěli udělat radost, tak celý nákup nám dali zadarmo. My jsme kupovali nějaké oříšky, ovoce a do ruky jsem dostal vánoční růže. No a vánoční růže spustila vlastně to, co se odehrává teď, protože my jsme přijeli domů a ten, kdo mě zná, tak ví, že žádná kytka není bez květináče, tudíž bez vánočního, a ten my máme v garáži. Tam máme vyskládaný květináče v takovým vlastně podestě. No a já jsem vylezl na žebřík a ten žebřík byl hold špatně zapřený, takže květináč už jsem nikdy ve své ruce nedržel. Spadl si dolů. A no, to jsou prostě osudové okamžiky. Všichni si myslíme, že se nám to nemůže stát, že jezdíme autem a nemůže se nám stát fatální nehoda. Všichni si myslíme, že lezeme po žebříku a už jsme to dělali stokrát. Všechny možné běžné úkony, nemůžeme uklouznout v koupelně, nemůžeme nás potkat těžká nemoc, dlouhá absence práci a tak dále a tak dále. Všechny tyhle ty osudové okamžiky. To by se ten osudový okamžik stal. Honzo, jak jsi to vnímal ty? Co byly první tvoje myšlenky? Kam směřovaly? No, musím říct. To, že jsi se zranil, to si prostě cítil. To jsem věděl. No a ten první okamžik, který jsem si já uvědomil, naštěstí to bylo ve chvíli, kdy Kuba byl doma, takže slyšel strašnou ránu a přiběhl vlastně do té garáže. A já jsem mu řekl první věc, byla mi si možná taky poslední, že necítím nohy. To je takový to, co ti bleskne, když víš, že tě bolí celé tělo. A já se přiznám, že navíc jsem se nesoustředil, ale to, že prostě ty nohy, že s nimi vlastně vůbec nepohneš, tak to je první, co tě napadne, i v souvislosti možná s tím pádem. A přiznám se, že pak už si vlastně nic nepamatuju, protože já jsem byl v takovým nějakým byť krátkým jako šoku a možná mi popisovali ve zprávě, že to bylo i krátký bezvědomí, protože já si vlastně vybavuju potom už jenom, že jsem byl v sanice, že jsme přijížděli vlastně do nemocnice, což mi říkala nějaká ta paní doktorka. A to všechno ostatní už potom následovalo ve chvíli, kdy mi to Kuba zpětně začal vyprávět, jak mě našel,
kam jsem asi spadnul, jako teď nemyslím jenom tu zem, ale my tam máme takovou příčku vlastně, na kterou jsem se narazil a tam jsem si zlomil vlastně ty svoje žebra. No a já, když jsem se dozvěděl v nemocnici vlastně ten výsledek, že 9 zlomených žeber, propíchlá plíce a páteř na 4 místech, tak to bylo šílený. A první myšlenky byly strach o svoje zdraví, strach o sebe, o budoucnost, o Kubu, všechno. Co bude? Všechno. Jako první, co mě napadlo, tak samozřejmě zase je to v návaznosti na ty nohy, takže to člověk vidí černě, že se vlastně na ty nohy vůbec nepostaví, no, že všechno je v háji, když to řeknu zjednodušeně. A říkal jsem si, první, co bylo potom takový to nejmenší, bych řekl, tak zkažený Vánoce pro celou rodinu. Tam jsem směřoval, víš, protože to je... člověk většinou začne v okamžicích, které se až později trošku ukážou jako mimořádně nebezpečné nebo fatální, nebo jak to říci, tam jsem směřoval tu otázku, vlastně člověk začne starat o hlouposti, možná v tom šoku. Je to tak. Zkažený Vánoce, to bylo to první, co bylo, protože... Já ti točí znám jako hrozně hodného, empatického člověka. Možná jednoho z nejhodnějších lidí, pokud nevemu tedy svoji rodinu, který ho znám, takže mě to nepřekvapuje. Ano, Honza musil, měl obavu o své blízké, že jim zkazil Vánoce. Jo, to bylo to totiž první. Tohle to si mi říkal při mé první návštěvě Vinohradské nemocnici na Jipce. Že to nikomu nesmíme. Tak jsem rodině připravil Vánoce. Ano. A teď jsem je zkazil. Já jsem si říkal, jak jsem je zkazil? My jsme šťastní a tím víc tvoje rodina, že budeš v pořádku. Jasně, to jsi mi říkal, to je pravda, hned ten druhý den. To je Honza, vážení diváci, tohle je Honza Musil. No jo, no, tak ale je to tak. Ale víš, jak to dopadlo? Ono to mělo tu návaznost na tu rodinu a pak to mělo návaznost na všechno, protože teď to už můžeme říct, jak to bylo. Jsme se dohodli, já jsem tě prosil, aby jsme to nikomu neříkali vlastně. Ano. A že to necháme až po novém roce. Aby... Novináři to skutečně tak objevili 2. ledna. Až po novém roce. 2. ledna. No a to, co ty říkáš, pro mě to fakt bylo zásadní, protože když za mnou potom přišla třeba moje bývalá žena, samozřejmě Kuba byl u mě každý den, přišly za mnou moje děti, tak v té první fázi vlastně ještě na Vinohradech, tak já jsem byl rád, že jsem 15 minut dokázal mluvit s nima. A všichni říkali, jo, tati, Vánoce si uděláme v létě. Jako. No, já jsem ta první návštěva u tebe, já jsem byl jako dojatý a říkal jsem si, to není možný, protože ty si říkal, že všechno jsem připravil a rodině jsem zkazil Vánoce. A pak jako ze zbytkem sil si se na mě podíval a povídal, co bude s natáčením? To je pravda. Tak. A taky chvíli... jsem řekl, že půjdu klidně na vozíčku, klidně zase moderovat hnedka. Ano, to si pamatuju. To byl takový nějaký zbytek sil možná ještě v tom začátku. No dobře, tak pojďme po tom osudovém okamžiku, který změnil ti život? Strašně. Tak jak to vidíš teď? Je to 2 měsíce. Změnil. Nebudu nalhávat všechno to, co se říkává, jako že člověk přehodnotí některé věci a že prostě začne se soustředit samozřejmě na to důležitý. A ono se ukázalo vlastně během 14 dnů, že se musím soustředit strašně na sebe, na to zdraví. Říkali to všichni kolem mě, říkali to potom i doktoři. A ono je to fakt jediná šance, jak vlastně nemyslet na blbosti. Takže vlastně to, co já jsem měl obavu na začátku, tak pak jsem se snažil tu obavu nemít, a to zase už budu říkat teďka o tom svým zdraví, a dělat všechno pro to, aby se to prostě změnilo, jo? Abych s tím mohl něco dělat, ale jedna věc je ta moje vůle, možná píle, a druhá věc je to, co dovolí to tělo. A to se začalo ukazovat vlastně jako takový, že možná bude poslouchat, když budu chtít. Tak první práci odvedli lékaři v Vinohradské nemocnici, teď jsme tady v nemocnici v Motole. Pokud by si po takovéhle fatálním úrazu mohl říci, kdo ti nejvíce pomohl? Kuba, tvůj partner, rodina, doktoři? Když se na to podíváš na ty 2 měsíce? To je hrozně zajímavá otázka. No, je to, člověk nechce vlastně vynechat vůbec nikoho, ale... Já to teďka zase dám do takového, možná to bude znít alibisticky, ale do takového váčku, jak já říkám. Protože všichni ti, kteří u mě stáli vlastně na začátku a prošli nemocnicí, protože paradoxně
Ono to vypadá, že mám strašně moc kamarádů, přátel a tak dál, ale jasně, tu ono přímý práci je to tak, že člověk má hrozně malej okruh lidí, který chce pustit zrovna do takovýhle situace. A ty všechny lidi bych dal dohromady právě jako jednu moji velkou rodinu. A ono je to jedno, jestli jsou to přátelé, jestli jsou to doktoři, protože v tu chvíli je to pro tebe ta rodina, která tě vlastně znovu staví do toho života. Já vím, jak jsi empatický, citlivý člověk. A jak jsi bojoval se svojí psychikou. Ano. Všichni ti říkali, bude to dobré, ale sám si viděl limity svého těla, nemohl si to vědět. Co tě stresovalo nejvíc a kdy jsi získal naději? Protože teď už víme, že to bude dobré. Teď už víme, že to bude dobré. Jenom je otázka, kdy, jak dlouho to bude trvat, jak moc tě to bude bolet, kolik do toho budeš muset dát úsilí, ale bude to dobré. Bude, říkám ale, si to taky. Ale ta tvoje psychika dostala... Zabrat, no. Dostala zabrat, no, protože potom se člověk samozřejmě začne přehrabávat v těch všech věcech, jako co bude dál a zase ona je to návaznost. Já si myslím, že si tím prošel každý, kdo měl něco podobného. Pořád se to točí kolem té rodiny, pořád se to točí kolem těch přátel nejbližších, pořád se to točí kolem práce. To jsou tři takové stěžení momenty. A pak se tam přidává i vlastně taková ta věc, že člověk musí malinko počítat s tím, že to nemusí být tak dobrý, jak by si přál. Jo, takže se tam samozřejmě dostanou takový ty skulinky. Co když se nepovede operace druhá? Co když... Já měl si tři operace. Tak, co když budu prostě na vozejku a vím, že u nás doma být na vozejku prostě nejde. Jo, takže řešíš vlastně úplně zbytečnost. Tak, ale zbytečnosti, protože v tu chvíli stejně nevíš, co bude. Takže jsem se zabýval věcma, kterýma jsem se zabýval vlastně zbytečně, protože teď už vím, že když už nic, tak se tam nějakým způsobem do toho patra dostanu a takové věci. Ale to dno, já si myslím, že to postihne asi úplně každýho. Takže vím, že si pamatuju, a nebylo to na začátku paradoxně, no to bylo až někdy ke konci ledna, to už jsem byl tady vlastně na Spinálce v Motole, tak jsem si pobrečel jeden večer. Prostě to na mě tak jako celý padlo. A vím, jak seš citlivý člověk. A bylo to takový, a to nejde prostě zastavit. Jako. Na druhou stranu vím, jak seš statečný člověk. To taky vím. Takže probrali jsme tu podporu psychickou v té fázi po úraze. A ty tedy říkáš, Kuba, můj partner, moje rodina, ta širší rodina, ty mě prostě podrželi. Měl jsem existenční obavy. Snad jsem tvůj kamarád, přítel, hned jsem ti říkal, neměj existenční obavy. To je, a je my to, kamarádi ale... jsme od toho, aby jsme si pomohli, protože upřímně, já nevím, co se mi může kdy stát. I mně se může stát cokoliv. Ano. To jsou ty osudové okamžiky. Říká se v nouzi, poznáš přítele. No, jsou to takové ty věci. Ale pojďme k té fyzickému zlepšování. Mě by zajímalo, jak seš spokojen s tím, jak zabojovali o tvé zdraví doktoři. A teď vůbec se nechci dotýkat nějakého systému zdravotnictví, nic takového. Čistě ten tvůj lidský přístup, jak jsi se setkal, protože co? Někomu se stane takovýhle osudový okamžik a jediné, k čemu jak si se může upínat, je um lékařů. Tak. Sám si neporadí. I když jsi statečný, vím, že jsi statečný, ale... Jasně, to tělo tě musí opravit někdo jiný. Prostě tak to je a jsou to doktoři. A já jsem rád, že třeba když jsem přijel z Vinohrad, tak říkali, že to je výborně odvedená práce tady v Motole. A není tajemstvím, že Motol je prostě na to přizpůsobený, že tady je jedna z nejlepších vlastně spondylochirurgií, který jsou, sjíždějí se sem lidi z celé republiky. A to je to, co dneska vlastně člověk už si umí dohledat i na internetu, jak já říkám. A dostal jsem se sem dobrých rukou. Já taky se netajím vůbec tím, že dostat se sem není úplně tak jednoduchý a to zase se budou smívat. Nebýt tebe, tak by to trvalo. Takže bych čekal a prostě je to tak. Je to tak, je to realita. Na druhé straně je fakt, že prostě doktoři tak, jak se mnou fungovali, co mi vysvětlili, že se mnou musí udělat. Já jsem normálně žasnul, co se dneska dá udělat s lidským tělem. Když jsem potom viděl výsledek té operace ve 3D provedení jako na počítači, tak jsem si říkal, to není možný, že to vůbec jde takhle jako udělat. Takže jako já jsem se odevzdal.
jako člověk jsem se fakt odevzdal. Důvěrou. Cítil jsi tam důvěru. Cítil jsi, že prostě tady je autorita, tady je prostředí, tady je tak. Úroveň, který můžu věřit. Cítil jsi to? Určitě. Určitě úplně bez zbytku. A to tě ale uklidní. To je to, no, co ti naleje vlastně do té tvý hlavy vlastně takovej ten, tu jistotu, naději. A chci říct jednu věc, která je pro mě třeba strašně důležitá. Jak když se mi to stalo a skončil jsem na Vinohradech, tam prostě chceš tu operaci, nepřemýšlíš o tom, je ti jedno, co ti dělají. Mě třeba dělali díru mezi žebrama, zaživa se to dělalo. No, kdyby mi to někdo řekl, tak jako, že zítra půjdu na tento úkon, no tak v životě nepůjdu, raději uteču, ale tam to chceš mít prostě za sebou, protože ta bolest je taková, že ti to udělají. Tady už to bylo trošku jiný v tom, už se to plánuje. A jak se to plánuje, tak už o tom zase jinak přemýšlíš. Možná se tolik nebojíš, protože říkáš si, oni víc... Já jsem se bál právě víc toho plánování. Když to prostě přijde... Když jsem přišel na operační sál, tak vlastně než přišel pan docent, tak tam byla se mnou paní doktorka vlastně anesteziologka. A já říkám, jediný, co vím, nesnáším prostě narkózy, mě je po nich špatně. A říkám, až mě budete probouzet, tak mi říkejte nějakou hezkou pohádku. Jsem se ještě dělal takovou srandu a ona mi říká, no pohádky neumím, ale já vám zaspívám. Zaspívala. A já vám ten koktejl nějak jako prostě namíchám, aby vám nebylo blbě. No když jsem se po té vlastně třetí operaci po hodině a půl probudil, tak ona říká, no tak Honziku, už vstávejte, já vám tady zpívám a vy mě vůbec neslyšíte. Takže to byly ty hezký věci, které potom byly prostě hrozně fajn. A musím říct, že vlastně po té operaci, najednou po té třetí, to ze mě všechno spadlo. A už byla jenom ta naděje. Jenom to, že to bude dobrý, protože jsem věděl, když jsi koukal teď... jako s nadějí na tu vizitu tak. Z postele a pane doktore, jo. Jak to bude. Takhle jsi měl tu naději, že... Jo. A teďka musím počkat vlastně jenom na to, než teď jsem v té fázi vlastně, že jsem po třetí operaci a čeká mě vlastně taky to výsledný rezime za 3 týdny, kdy mi řeknou, co bude dál. Jak budu rehabilitovat, kam se to posuná. Tak. To bylo, když se to stalo, mi to bylo strašně líto. A samozřejmě taková určitá bezmoc, že ti nemůžu pomoct a strach o to, co bude. Se postupně snižovalo, jak jsme spolu hovořili, komunikovali, tak jsem prostě věděl potom, že to bude dobré. Každý ten lékař na Vinohradech došli na hranici svých možností, potom se přešel tady do Motola, ty pokroky jsou zřetelný. Jak to bude dobrý? A kdy? Tak kdyby mě slyšel někdo z doktoru, já vždycky říkám s oblibou, polož mi jinou otázku, řekni, kdyby chtěli do práce. No, já ti odpovím. Drahý příteli, protože tě dobře znám, tak mi odpovíš dnes, zítra, tak aspoň jasně. Něco. A já budu říkat, neboj se, všechno má svůj čas, tvoje zdraví je důležitější. Tak kdy půjdeš do práce? No, nejraději bych šel hned, ale já bych chtěl, aby to bylo fakt v průběhu jara. Já bych už se nechtěl dočkat rozhodně léta v nemocnici, tak jak byly napřed takový ty původní prognozy, protože to je zase zkušenost lékařů. Oni vždycky říkají, je to běh na dlouhou trať, trvá to třeba 3/4 roku. Dneska už vím, že když bude všechno v pořádku po té třetí operaci, tak já jsem tak snaživej, že budu chtít to všechno zdolat tak, abych prostě Honziku, na jaře už byl v pohodě. Honziku, a jak tě znám, odhaduju, že ti doktoři ti říkají, nespěchejte, pane Musile, a nemůžete to urvat ze dne na den, chce to čas, nemůžete cvičit 7 hodin denně, mýlím se? Ne. Ne. No, je to tak. Ale ono zase, to tělo má samozřejmě svůj limit a někdy to přeženu a já to potom všechno odspím, jak já říkám, a ono potom druhý den mě to nepustí, takže já jsem se naučil opravdu ty věci fázovat, tak, abych to zvládl a vlastně fakt, jako teďka jsem závislý na fyzioterapeutech a musím říct, že mám 2 takový, co se o mě starají, jsou výborný, jako Honza a Lenka, a ti už znají přesně to, co můžu a co už je moc. A i když se mnou dělají to víc, tak já už pak vždycky říkám, ale to už jako je takový, že mě to docela bolí. A oni řeknou vždycky s úsměvem, to musí bolet. Dokud to nebude bolet, tak to vlastně nebudeme spravovat. Jo? Takže to jsou ty hezký věci. V sportu se říkávalo, co bolí, to sílí. Tak tady je možná
ten limit těla je, když to bolí a právě v tom okamžiku musíme zatlačit, přidat a postupně to. No já nechci samozřejmě dál do lékařských zpráv nebo možná do lékařského tajemství nebo informací, které víš jen ty, šťourat dál. Nejsem žádný investigativní novinář nebo bulvární. Já prostě vím, že to bude dobré. A to stačí. To je to hlavní. Teď mi řekni, já vím, jsou to ty kliše. My jsme o tom mluvili na začátku, že člověku se změní život, že si přehodnotí priority. Ono to zní jako kliše. Ale, a teď zkusme to pojmenovat. V čem ti to změnilo život? Napadá mě. Víc si vážím svého zdraví, budu opatrnější. Uvědomil jsem si, co možná pro ostatní znamenám. Kdo všechno je na mě závislý, kdo všechno je z mé situace zoufalý, nebo naopak. Zjistil jsem, komu všemu jsem jedno. Kdo se jenom tvářil jako kamarád a není kamarád. Protože. Tak. No, to je... Já vím, hloupé otázky, ale... Ne. To je asi ta jedna z nejzásadnějších pro tu změnu toho života. Protože člověk si fakt přehodnotí život. A myslím si ale, že to dělá každý. Každý, kdo projde nějakou nemocí, já teďka nemyslím vyloženě chřipku, angínu, takový ty drobný nemoci, ale něco, kdy zůstane sám v nemocnici. A já vím určitě, a teďka když jenom odprásknu sebe, protože to není důležitý, určitě na sebe budu dávat větší pozor, ale všichni víme, že člověk se může hlídat sebe víc, ale prostě stoupneš si blbě, zakopneš a spadneš, jak mi tady říkávají právě i třeba sestřičky, jako budeš stát na jednom schodku a spadneš a je to taková totálka, jako že někdo spadne z 5 metrů a nestane se mu nic. Takže to je ta první věc, ta fáze, ale to jsem odhodil sebe. Pak je strašně důležitý, že člověk najednou zjistí, a to jsem si já uvědomil, velkou solidaritu lidí. Ale teď myslím těch úplně cizích. To jsou vlastně diváci. Na těch já jsem závislý. Já jsem na nich závislý. Možná oni jsou závislí někteří na mě, na pořadech, který děláme a tak dál. Ale tam si člověk najednou uvědomí, že úplně cizí člověk, kterýho jsem nikdy v životě neviděl, on neviděl mě jenom prostřednictvím televize, tak vlastně dokáže projevit zájem, který trvá. To není jenom takový to, jo, bude to dobrý, uzdravte se. Ne. Jsou lidi, kteří to sledují, ten můj příběh, kteří mi píší třeba každý týden, drží palce, k tomu ty sociální sítě jsou úplně geniální. Takže ten nárůst zájmu lidí byl tak enormní, že mě to hrozně překvapilo. Honzo, ty sociální sítě, možná okrajové téma, ale já vím, že ty je používáš, Facebook, Instagram, a to je takový zajímavý. Já to moc rád nemám, víš, protože já tam občas něco dám, ale jak se pohybuju v té politice a dělám ty politické pořady, tak politika spočívá v tom, že jsou přátelé a nepřátelé. A ty sociální sítě v tom nepřátelství nemají limit. To je pravda. To znamená, že když se tam sejde 15 nepřátel, tak jeden v uvozovkách napíše, že jsem blb, a pak 14 dalších se předhání k tomu, aby napsali, jak větší jsem blb. Takže se mi to moc nechce číst. Tomu rozumím. A teď. To může být první pozitivní věc, kterou slyším na těch sociálních sítích, že tebe prostě pomohli psychicky. Pomohli. Ta podpora těch diváků. Rozumíš tomu dobře? Rozumíš tomu dobře a je pravda, že vlastně zase trvalo trošku díl, než jsem jim tam dal první informaci nějakou jakože zásadnější. A vlastně v tu chvíli, když to tam bylo, tak jsem si řekl, já ji tam dám a teďka bude klid, jako lidi budou znát pravdu a vlastně já budu v nemocnici. Takhle jsem to měl nastavený v hlavě. Jo, ale ono se ukázalo, že ty lidi vlastně chtějí ty informace. Nakonec jsme to zjistili, i když jsme se bavili vlastně spolu. A já jsem vlastně přes ty sociální sítě zjistil, že ta energie, kterou ty lidi vlastně dávají prostřednictvím těch jednoduchých zpráv nebo přáníček a podobně, tak vlastně mě to nalívá strašně moc optimismu, ale zároveň je to hrozně takový závazek, že vlastně člověk ví, že i to, co dělá, teďka myslím práci, vztahy, takže je vlastně důvod se vrátit. Jo, že to je takový, že na to vlastně lidi čekají, protože oni jsou strašně urputní v tom dobrým slova smyslu, myslím. Že říkají tak, Honzo,
už jste ležel v nemocnici, už jste odoperovaný, teďka už jsme viděli, že o berlích začínáte chodit, tak už pojďte točit. Pojďte točit. Jo, tak přeci, když někomu vyříznou slepák, tak jenom se čeká, že se to zahojí tak, a můžete jít do práce. Tady to prostě bohužel tak není. Tady to není tak rychlý. Ale já ti musím říct, že my v televizi, není to bez tebe ono. Něco tam prostě chybí. Ale tak děláš, to se dobře poslouchá. Je to počkej, tak, to ne, je to tak, ty děláš okolo sebe spirit. Víš, jak to funguje? Já vždycky firmy, a teď jsem podnikatel, já vždycky firmy hodnotím podle toho, jaká je atmosféra okolo šéfa. Někdy vidíš, že jsou lidi zlí, že si jdou za svým úspěchem. A ono to vždycky vychází od toho, jaký lidi si k sobě ten šéf jak si vybírá. Někde vidíš, že jsou lidi chladní a nezajímá to a chodí do práce jenom proto, že tam prostě chodit musí a ve 4 hodiny se jde domů. A okolo tebe je ta atmosféra hrozně vřelá. Pro někoho překvapivě, až taková jako rodina. Jo? Takový to. A ty televizi tomu domu našemu to chybí. Tak to je prostě, tak to je. No, tak kdyby si viděl, co naše holky dělali, myslím, naší zvukařku Moniku a další a další a další. Když jsem ukazoval na telefonu video, který jsi mi posílal, jak chodíš, jako tam bylo slziček, že by se zdivil. No, ale tak takhle pro mě to je. Hrozně hezká a cená informace, takhle to je. A trošku uvozuju práci, když jsme se bavili o těch hodnotách. Přehodnotil jsi ten svůj vztah k práci, protože ty jsi byl no možná ještě větší workaholik, než jsem já. A to už je teda co říct. Přehodnotil jsi ten vztah k práci? Ne, to nejde. Jako já vím, že budu mít asi na začátku nějaký limit, ale já to v sobě mám prostě takhle nastavený. A když mě práce baví, tak já prostě pracuju a já to neberu jako práci. Mělím se, když mám s tebe pocit, a teď mluvíme trochu o pocitech, známe se dobře, ale nikdy jsme tak ty věci nepojmenovávali. Víš, jaký mám pocit? Že někdy nedokážeš rozlišovat, to je soukromý, to je pracovní, tohle je víkend a tohle je pracovní den. Honza Musil z mého pohledu je člověk, který žije svůj život. A jestli je víkend, práce, on chce, aby to bylo hezký. Jo, aby byl s lidmi, kteří jsou, takový mám pocit. Takhle to je. Jseš, v tom seš unikátní, to není tak jednoduché. Takhle to prostě je. Je to tak. Je jedno, jestli je sobota, neděle, pondělí, to je prostě jedno. Jedno, jestli je ráno nebo večer. Musíš prostě si to udělat pro sebe. A já si to fakt dělám pro sebe. Ono na druhé straně je fakt, že ta práce vychází asi ze mě. Ty jsi říkal, že si člověk uvědomí, kolik lidí je potom závislých vlastně na té tvé přítomnosti. Jako nebudeme si nalhávat, každý pořad má prostě tým lidí a když najednou vypadne něco, co je v televizi každý den, tak samozřejmě přemýšlíš i o těch lidech, jo. Tak naštěstí my vyrábíme tolik pořadů, že to je fajn, že ty lidi prostě my práci jsme tam mají. Rozmístili tak. A já jsem třeba strašně rád a těším se na ten den, kdy prostě se řekne tak a jdem do práce a teď já se s nima uvidím. Jo, to bude takový, já si to prostě vychutnám. Já myslím, že musíš pak přijít a musíme si udělat napřed takovou jako uvítací pár. Víš, co si myslím, že ten první den, až půjdeš do práce, tak se nebude pracovat. Takže musíme si naplánovat natáčení na úterý, protože v pondělí strávíš ten čas tím, že si budeš mluvit, povídat s lidma a nechat se líbat na tvář a objímat od všech možných kolegů, který prostě v tom domě jsou. No, ale zpátky k tomu, k těm prioritám. Ono totiž někdy je to tak, že člověk si opravdu, a to je takový další klišé, který chci říct, uvědomí hodnotu věcí, lidí, vztahu až tehdy, když je ztratí. Uvědomil jsi možná hodnotu věcí, které jsi bral jako samozřejmé a vlastně jsi si jich nevážil a když se ti stal tedy ten osudový okamžik, že najednou si uvědomíš, a na tohle už nikdy nesmím zapomenout. Tohle je důležité. A pokud jo, co to bylo? No. Tak teďka, rozumím. Víš, co je zajímavé, oni to nejsou ani tak věci, ale je to zase o těch lidech. A je to přesně o tom, že člověk, a nevím, jestli to má každý člověk, který hodně pracuje, je workaholik, tak vlastně i ty lidi kolem sebe bere vlastně takovou jako samozřejmost a vlastně je šidí. Jo, a to je, a teď je jedno, jestli šidím svoje děti, svoje vnoučata, svý rodiče, a teď mířím i ke Kubovi, jo, to prostě je šidí. Bereš to automaticky a vlastně najednou, když se ti něco takového stane, tak je to strašně závislý právě na těch lidech, který ty šidíš. A já jsem utvrdil jsem se v tom, že všechny ty lidi, který mám kolem sebe,
Kuba na začátku a končí to opravdu mojí maminkou a tatínkem. A teď to nemyslím vůbec v tom špatným slova smyslu, že je dávám na poslední místo. Je to přesně o tom, že vlastně člověk ve chvíli, kdy sám je na dně, na takovým tom psychickým, tak vyžaduje, nejde to říct jinak, vyžaduje pozornost tady těchto lidí a přítomnost. Jo, a já jsem strašně rád, že ty lidi to neberou nijak špatně, nijak tragicky. A prostě dávají ti ten čas a tak, pozornost a tady, víš, nevyčetli mi to. Nikdo mi to nevyčetl. Prostě stalo se to, vem si, tak Kuba samozřejmě ten okamžitě naběhl do nemocnice a zase díky všem dohodám, který jsou, může tady se mnou trávit čas. Nebudeme nalhávat, že vlastně je jeden z těch, který je závislý na mé přítomnosti v práci, protože je režisér vlastně pořadu, a nebudeme nalhávat, že byť by mohl jít pracovat něco jiného, tak ty jsi byl ten, který řekl, ty se starej o Honzu, protože tě tam potřebuje. Mimo jiné, Kuba sice tvrdí, že zhubl za ty 2 měsíce nejméně 5 kilo, protože chodí cvičit. Ale oba dva víme, že zhubl proto, že má o tebe strach. No jasně, nervy pracují. A já vždycky říkám, jako, že já až přijdu domů, tak první, co uděláme, tak budeme 3 dny spát. Protože on to potřebuje a já se konečně vyspím teda ve svý posteli. Jako to říkám, říkáš to přesně, znáš Kubu úplně do detailů a je to zase člověk, který se obětuje. A fakt říkám teďka slovíčko obětuje, byť spousta lidí řekne, to je samozřejmost, že se partner stará prostě o nejbližšího člověka. Ona to zase tak samozřejmost samozřejmě není. A jestli, což mi ale říkala třeba tady jedna pacientka, vlastně s kterou jsem se tak nějak jakože zkamarádil, starší paní, a ta mi říkala, ale ještě počkejte, ještě přijde druhá fáze, až opravdu budete chodit, stát a vrátíte se domů. Tak spousta lidí nebude vědět, jak to uchopit, že vám se to podařilo a někomu dalšímu se to nepodařilo. Hmm. A když vidíš tady na spinální jednotce ty lidi, kteří bojují se svým osudem, nebudeme si nalhávat to, že tady na chodbách spinální jednotky v Motole jsou lidé, kteří prostě nemají takovou naději, jako máš ty. Ty teď už máš takzka jistotu, že bude všecko v pořádku. A když se na ty lidi díváš, co pro tebe to znamená, respektive co jsi uvědomil, i když o osudu těch lidí čteme, vidíme, ale když je to přeci jenom na jednom místě a tady s těmi lidmi hovoříš, tak je to trochu jiný. A co ti to dalo? Co ti to řeklo? Hroznou pokoru. Pokoru, ale úplně jako neskutečnou. Přiznám se, že já, i když, a říkal jsi to ty, že jsem empatický, já prostě na lidi slyším, já neřeším, jestli je někdo prostě postižený, nebo to dokážu se s tím člověkem bavit. Přesto všechno, když tady ty lidi jsou a ty víš, že vlastně mají trápení. Na druhé straně, musím být líto, že já se tady prohání po chodbě s berlema a oni ví, že se třeba na ty nohy nikdy nepostaví. Přesto všechno jsou s tebou, drží ti ty palce a jsou strašně rádi, že zrovna tomu jednomu se to povedlo. Jako jo. A já bych byl strašně rád, kdyby se to povedlo všem. To by bylo úplně... Kdybych měl takový ten prsten, tak by to bylo geniální. No, ono to nejde samozřejmě. Honzíku, teď zase taková trošku možná filozofická otázka. Já vím, jak jsi empatický, jak jsi hodnej člověk. Hodnej člověk. A nikdy mě tím rozčiluješ, protože si myslíš, že všichni okolo jsou hodní. A já ti vždycky říkám, ne, všichni okolo nejsou hodní. To je pravda. A já se přiznám, že mám v sobě jednu takovou věc. Já se pohybuji, nebo dlouhá léta jsem se pohyboval mezi těmi podnikateli a řídil jsem ty firmy a stýkal jsem se tedy s různými řediteli a tak. A musím říct, že oni většinou nejsou hodní. Že je to mimořádně zlý prostředí. Ty manažeři, každý si jde po svém, nějaký lidský osud, lidskost nebo držení slova. Upřímně řečeno je spíš výjimkou než pravidlem. A z tohohle pohledu jsem byl možná někdy považován za přepřiměřeně tvrdého nebo necitelného a tak. A tím, jak jsem se trošku stal známým, tak se více vídám s lidmi, neznámými lidmi. Oslovují mě, mluvím si s ním. A většina z nich jsou hodní. Vidíš to? To je překvapivý. A je to takový svět, kontrast dvou světů. A ještě si pořád myslíš, že lidi jsou hodní. Jo. Myslím. Ale je fakt, že jako zase budu upřímný. Taky jsem naštvaný, když se podívám na internet. Taky jsem naštvaný, když se podívám na zprávy. Taky jsou lidi, k-
který bych nejraději nakopal do zadku za to, co vypustili z pusy nebo tak, nebo když vím, že se děje nějaká nespravedlnost a tak dále. Na druhé straně si myslím, že v jádru jsou lidi hodní. Že akorát prostě některý ještě nedošli k okamžiku, kdy se u nich vlastně ta dobrá povaha nějakým způsobem objeví. A teď taková otázka. Myslíš si, že když to vidíš tady na spinální jednotce a jak seš empatický, jak seš člověk, který vnímá osudy lidí, to, jak uvažují, jak se tváří, jak se asi cítí. A myslíš si, že my, a teď mluvíme, my ostatní, kteří nepotkal osudový okamžik, nebo kteří máme peníze, děláme dost pro ty lidi, které potkal osudový okamžik, anebo ty, kteří si prostě nemohou poradit ze situací. Myslíš si, že mezi Čechy děláme dost pro ostatní, kteří sami nedokáží? Já to teďka ještě odpovím, na to malinko otočím. Myslím si, že je spousta lidí, kteří můžou pomáhat a nepomáhají. Nepomáhají. A je to zase o té empatii. Člověk může být přísnej, a teďka to budu říkat konkrétně na tebe, může být tvrdý, může umět zakřičet, ale potom přijde osudový okamžik a v tu chvíli je ten člověk ten člověk. Že najednou to všechno jde stranou a v první řadě je pomoc lidem. A to teďka neříkám jenom na sebe, protože tě znám zase strašně dlouho na to, že vím, kolika lidem si v životě pomohl. Navíc tady ten pořad zase vzniká jenom z toho důvodu, že chceš pomáhat lidem, že máš dost politiků, který tě prostě štvou a chceš najít tu skulinku, kdy zase můžeš být ty sám sebou. Takže když se vrátím k tomu, co ty jsi říkal. Ano, český národ je takovej, že když jde o důležitou věc, tak se semkne a pomáhá. Je fakt, že mě vždycky strašně překvapí babička, která pošle třeba na nějaký transparentní účet malého chlapečka 50 korun, protože víc nemůže. A víc jsem naštvaný, když vím, že existuje někdo, kdo může poslat, teďka řeknu 1000 korun, a nepošle. A pošle. A nebo má peněz víc, než tak, celý život dokáže utratit a prostě nepošle. No, v tomhle pořadu, a teď trošku odbočíme, v těch osudových okamžicích je na stole 10 000 korun, který jsem si připravil na to, abych v každém vysílání to dal člověku s těžkým osudem, jestli mu pomůžou. U tebe víme, že to bude dobré. A 10 000 korun ti dát nechci. No, já bych si... Ale těch 10 000 korun je na stole. A teď je na tobě, komu je dáme. Komu je dáme. Já nechci, jestli řekneš nadaci, nechci vidět její jméno a podobně. To vybereme potom. Ale chtěl bych vidět, jak Honza musel by cítil, když tady teď leží 10 000 korun, komu je dáme. No, dáme je určitě tím potřebným a já vždycky každýho překvapím. Někteří už to zažili. My se bavíme o lidských okamžicích a osudových okamžicích a tak dál. A do těch našich světů patří zvířata. A to je, já si myslím, že je strašně moc lidí, kteří potřebují pomoc i svýmu zvířeti, protože je to pro ně osudový zvíře, osudový člen domácnosti a nemají třeba na operaci. A já bych to dal, jestli se to dá takhle říct, někomu, kdo to potřebuje pro své zvířátko, pro svýho psa, který je pro něho parťák, je to pro něho prostě... Vybereš to ty, je tady 10 000 korun, který to... Takže na péči o zvířata. To je správný. Mimo jiný, teď se politici předhání, že se konečně přijme zákon na ochranu, nebo přísnější zákon na ochranu zvířat proti týrání. A mě teda fascinovalo, jak se najednou předháněli na Facebooku fotografiema s pejskama, jeden po druhém. A přitom o týrání zvířat, o množírnách a tak dále, se tady hovoří no 2 roky, 3 roky. Jasně. Najednou během jednoho týdne se začali předhánět, kdo první vymyslel ten impuls a podobně. Tak, ale nechme politiky politikama. Já jsem rád, že snad možná se jednou na něčem dohodnou a ten zákon proti týrání zvířat prostě přijmou a nechme to být. Bylo by to super teda hlavně. No. Tak. Tak, mimo jiné, Honzo, kolik máš psů? Já jsem to čekal. 7. 7. A teď si představ, že se Kuba stará o mě, o celý dům a stará se o 7 psů. O 7 psů.
To je teda, když jsi přišel do práce a měl jsi sebou jenom jako tři, tak no, to přišel věřit. No, pak jsi viděl buchtu malou buldoka. Malýho buldočka, no a upřímně řečeno, nejdu si představit doma mít sedm zvířat. Já mám jednoho psa a ten čurbes, který udělají, no chudák Kuba. Tak jasně, teďka je to na Kubovi. Je to na Kubovi. Jaký si to udělá, takový to má? Pojďme zpátky. Já myslím, že jsme pomalu probrali vlastně všechno, co jsem si troufl se tě zeptat. A možná jsme i nalili ten optimismus lidí, kteří bojují s podobným osudovým okamžikem jako ty, co se v tvé hlavě odehrávalo, co se odehrávalo v tvém těle. A pojďme zpátky ke vztahu s tvými fanoušky, jinými slovy televizními diváky, protože ty fanoušci na sociálních sítích a televizní diváci se tedy prolínají. Chybí tobě a jak moc chybíš ty? Tak já to zatím vezmu tak jako z jejich strany, protože to můžu si přečíst. Takže samozřejmě mě hrozně těší, že lidem na obrazovce chybím. Ono je to paradoxní. Ono jim samozřejmě nechybím, protože tam jsem, ale oni by chtěli zase už tu novou dávku emocí těch příběhů. Takže to jim chybí. Jo? To, že to já zprostředkovávám, to je pro mě radost a potěšení. Takže to já se k ním za chvíli vrátím. Ale potom, když to vezmu na sebe, mě to hrozně chybí. Mně fakt, teď už je to v té fázi, jak je člověku, a já myslím, že to každý pochopí, jak je člověku trošičku líp, a ne dobře, trošičku líp, tak už vlastně zase začne přemýšlet o tom reálném životě a vlastně už zase začne v té hlavě šrotovat. Já, když si tady blikám ty televizní kanály, tak jsem naštvaný, co se tam kde dává, tak říkám si, toto bych udělal líp, toto bych udělal jinak, toto tam chybí, jo? Já mám teďka přehled přes český televize. A když to tak vezmu, tak čekám na ten správný další impuls toho, že se budu moc vrátit. Já vím, že ty diváky neuvidím, ale že budu moc říct do té kamery, tak a už jsme tady zase znovu a už jsou to premiéry, už je to všechno hrozně tak fajn. Je to tak, že nebezpečné vztahy, což je ta tvoje vlajková loď, ty běží, ale my to bohužel reprízujeme. To znamená, většina diváků už ty příběhy viděla jednou, dvakrát, možná i třikrát. A samozřejmě vidět určitý pokles zájmu, protože lidé se podívají, chtějí vidět Honzu Musila, ale když vidí, že ten příběh už znají, tak přepnou na jinou televizi. Takže nebudu nalhávat, že nám jako televizním manažerům nebo mě jako televiznímu manažerovi ředitele televize chybí z pohledu Sobeckého. Ale je to upřímný, to je hezky, ono se to krásně poslouchá. Chybíš té atmosféře televize Barrandov, ta budova naše prostě bez Honzy Musila není ono. To tvoje studio je Honzovo studio a teď se tam točí soudkyně Barbara. No. Tak. No, ale je to tak. Ale Pavlínu máme oba dva rádi, jasně, ale je to Honzovo Pavlína, studio. Tak. Pavlína je fajn. Ja, Pavlína je prima, ale je to Honzovo studio. No, co si budeme povídat? No. Já se vrátím. Neboj. Ne, já si myslím, že to můžeme udělat i jako takovou hezkou tečku pro naše diváky, když se na ně teďka podívám úplně do očí. Nebudu spěchat tak, aby to bylo vlastně špatně pro mě. Ale na druhé straně budu spěchat proto, aby jsme mohli být zase všichni spolu, jako jedna velká rodina. A na druhé straně, aby mě bylo dobře, protože člověk, když je potom v práci, tak si připadá užitečný. Jo, já si tady připadám strašně neužitečný. Se tady tak převaluju v té posteli. A musím říct, že jestli něco nesnáším, tak je to postel. Nechápu, že tak. Jakou dobu po nemocniční postel nebo jakoukoliv postel asi nebudeš mít. Vidíš, že ta empatie se na mě z tebe na mě přenesla. Protože já jsem měl na jazyku otázku, a co by si chtěl říct divákům? A spolkl jsem jí, protože jsem tušil, že je to hloupé a že Honzovi Musilovi přeci nemůžu klást takovou otázku. Honza Musil to chce říct divákům sám. Tak, řekl. Tak, Honzo, já ti děkuju. Náš čas pro tenhle ten pořad vypršel. Já ti děkuju za to, že jsme spolu mohli mluvit o tvém osudovém okamžiku. Před kamerama možná více do hloubky a více do nitra Honzy Musila nebo možná Jaromíra Soukupa, než jsem čekal. Já ti za to děkuju. No. Já taky děkuju. Děkuju. Vážení diváci, nebudu nic říkat. Honza Musil.